pasáže, kde by byla poezie v próze. A já jsem jednou s Jitkou odjížděl v nedělu ráno ze sklepa po vinobraní. A mně se nechce odjíždět. To je drastický. Když jsme se vzali, tak řídila ona. Potom, když starší kluk si udělal řidičák v 18, tak řídil on, brzo ho to přestalo bavit, ale udělal si řidičák za 3 roky, mladší kluk, tak zařídil on. A teďka už bohužel třeba dneska asi musím řídit sám, ale jednou se stalo, že jeden Janek, který tam jezdí, tak on vždycky vyběhl, já jsem odjížděl, Lidka řídila a on si lehl pod auto, koštíř ve svislé poloze ležel na zemi a zrval, dokáď ho nevypiješ, neodjedeš. Tak jsme vylézli a šli jsme o tři sklepy dál a tam jsme viděli u plotu, u sklepa opřený kolo, druhý kolo opřený na půl a třetí škrábnutý jenom tak na zem na silnici. Já jsem si říkal, jaký ten třetí vinař, který škrábl s tím kolem, musel mít strašnou žízeň, když ani to kolo si neopřel a zrovna valil do sklepa. Tak já jsem zařval na Jitku, zastav. Tak ona před tím kolem zastavila, já jsem vletěl do toho sklepa a tam bylo to, co popsala německá kyjovská básnířka Gertruda Gepfertová Gruberová, co tam ti chlapi hledají. Představte si, za nás to musela definovat žena. Dumavé přítmí. Já si myslím, že to je dumavé přítmí. Tak jsem tam letěl a za chvíli utroubení a tak došel Honza Slaveček, říkal, Josefku, dáme si blondiáčka nebo červenečka. Tak on tak něžně ty vína nazýval a říkal mu, Honzo, tobě je kolik? On říkal, 14, to si dáš s náma. Tak mu nalil trošičku a teďka další troubení, došel Kuba, říká, tobě je kolik? 11. No, to by maminka nesouhlasila, ale ostal tam. Tak to bylo jak v té pohádce, ty lišky, jak lozeli do té nory a dostali jsme tam nakonec všetci. Já bych tady vzpomněl jednoho Frantu. Jeho tvůrčím problémem je, že má sklep přímo v dědině. Vzorný otec rodiny a manžel, barák má vypolírovaný, hospodář, ale jednou za čas mu to ujede a pije do stavu, ve kterém jeho tělo dělá automatické pohyby v půdu sebezáchovy. Prosím mě, pojďme nahlédnout. On stojí u dveří hospody a zadarmo volá cizí lidi pocestní, jdoucí z nádraží Vlkoša do Milotic. Volá, aby zadarmo se šli napít jeho vína, on má vína dobrý. Já jdu a on vypráví o svém víně a já mu nerozumím. Já bych potřeboval tlumočníka, on cumlá bonpary nebo co, tak mu to v ústech pořád klape a já zjišťuju, že si hraje s umělým chrupem, jenže on si s ním nehraje. On Beďo, co je ti na ten směšný, když se s ním potkáváš každý den v práci? Jenže on si s ním nehraje. On při úporné snaze o správné artikulování bojuje s těmi zuby, potom zas sklíčí, když otvírá sklep o 12:30 po půlnoci. Ukazuje mě místo, které kdysi vymaloval slováckými ornamenty můj otec, ale už to opadalo a on je přesto z toho dojat. Omlouvá se, že už to musel zalíčit, já o tom ani nevím, a při vzpomínce na mého otce, 20 let mrtvého, se mu koulejí slzy až po bradě. Naraz slyšíme hrkot stroje, jdeme ven a vidíme, že Laďa přijíždí ke sklepu na své fréze a chlapi se skakují jako bohatýři ještě za jízdy. Vítáme se a plácáme po zádech, křičíme. Laďi chodí od května do září oblečeným do půl pasu a je černý jak černoch, jenž teď v noci není vidět. Místo řečí zpívá do hvězdné oblohy píseň Malý hošík černovlasí své mamince žaloval. Franta se snaží natáhnout víno z bečky, ale není dost velký a nemůže tam dosáhnout, ztrácí balanc, ovšem odmítá to uznat a stále tahá víno, které, než na konci koštíře přidusí ukazováčkem, tak zas vyteče zpátky. Tož potom tahá z demižonu na zemi a to už se mu daří. Koštujeme venku za stolem pod zeleným lešením zré vyviné, která nás obklopuje, obrůstá nás i zevnitř při pití navoněného sauvignonu. Jsme v ty chvíli lehčí než noc, jejímž černovým žárem si omýváme obličeje. Hltáme si navzájem věty, které jakoby ani nepatřily do tohoto světa. Jožo, já tu piju víno a moja stará si myslí, že nejsou doma. Sobecký chlapský svět, v němž si jak kocouři s Tondou bucáme jemně hlavami o sebe a smějeme se genialitě tohoto doteku. Sedíme v srdci dědiny a dědina je v nás, protože se hlasitě těšíme na jízdu králů, vinobraní a jihody. Jožine, já stejně věřím,
že ještě přijde něco pořádného. Sděluje mě Franta a my se zamýšlíme. Můj švagr Tonda hlasitě. Proč? Já jsem spokojený s tím, co máme. Sklep a v něm rýňáček. Z hlediska našich degustačních pozic, Toníku, velmi přesně řečeno, ale já bych se nebál jít ještě níž. Mně by stačilo být dobrý a nevědět o tom, hlasí náčelník. Dobrý je za tři, Jeňo, volá Laďa. Ano, ale taková mucha ve víně ti zkazí chuť, křičí náčelník. Toto víno, Frantiku, už jsme pili, stěžuje si Laďa. A Tonda odpovídá, nevadí, nalej to. Opakování je matka moudrosti. Pijeme v druhém kole jemňučky Miller Thurgau a náčelník marně lovící prstem mouchu ve sklince pokračuje. Ale táto mucha není zas tak veliká. Já si pak sedám z nějakého blbého důvodu na pneumatiku zavěšenou provazem na třešni, která má právě zralé plody. Jimiž zajídáme víno a Laďa mě houpá. Chce do mě žduchnout v tom letu, ale míjíme se, on vangluje, padá, já letám na pneumatice, kterou tady mají zavěšenou vnuci našeho kamaráda. Až se pohoupám, tak se rozhodujeme. Navštívíme kamarády na hřbitově. Přípravy na odchod, hřinčení skla, zamykání sklepa, zámek uskakuje. Můj švagr Tonda se marně snaží roztlačit spící Laďovu frézu. Měsíc dorůstá do úplňku a mraky se přes něj rychle převalují. Dohadujeme se, co jsou to na něm za skvrny. Zda je to moře a já tvrdím, že tam vidím pruhy vinohradů. Náčelník hrdě oznamuje, že dostal z valašských klobouků pozdrav od tamní cymbalové muziky, která u nás hrála při Fašenkové obchůzce a on jim zavdával slihovici. Kamaráde, kdo dneska hodí do poštovní schránky na rohu ulice pohled, když všecko letí vzdukem na elektriku? Z peněženky vytahuje pohled a chce po nás noční vidění. Vidíme jen obdélník, ale děláme, že čteme. Tonda se u toho tak zaklonil, že už nevidí ani měsíc, ani frézu, tak jdeme pěšky. Na hřbitově strašíme tiše. Stojíme zády opření o vedlejší pomníky u hrobu krasavce Jendy Vašička, který se zabil v autě v Kristových letech. Hodiny na kostelní věži cinkají tři. Počty účastníků našeho pietního aktu se snížily a hlavy nám pod tíhou rosy padají chvílemi na prsa, ale jsme trpěliví, topíme a ano, někdy ve 3 hodiny 25 minut se na nás Jenda z té pomníkové fotografie usmál. Můžeme konečně odejít domů a myslíme si v té chvíle, že jsme šťastní a víme, že máme velké poslání. Učinit šťastnými i ty druhé. Ale jak, když jdeme spát v době, kdy oni vstávají? To je krásné. Děkuji.